Tak můžu pokračovat. Na to, co mi tady padá. No dobře, jak si spadni. No, nic. Jo, mohl bych nabrat nějaký levely nejdřív. Jsem se rozhodl, že ty videa budu dělat takový kratší. Ne proto, aby to někoho náhodou neobtěžovalo. Koukat dlouho, to si vždycky musím smát. Když tohle někdo tvrdí. Když to někoho nebaví, tak ať se na to nedívá, ne? Ale proto, abych to mohl dát hezky na flashdisk. Já mám pomalý internet a odesílal bych to asi tak 2 dny. A pak to odeslat na pořádným rychlém internetu, takže když to nahrávám tak 30 minut, tak to má tak 3,5 giga. Já to needituju nijak. A hned jak to je, tak to nahrávám na YouTube. Ježíš, vás tady je, já už začínám mít hlad. Au, au, au. Ale jako klidněte se, mírněte se. Já jsem myslel, že o tebe nevím, jo. To si myslel blbě. Ale creepři jsou tam já nejdu. Na ty nemám náladu. Zombo, pojď sem. Co jsem to udělal? Ne. Tak, to by stačilo. Už je tady překreeprováno, tebe ještě zabiju. Tak. Rychle pryč. No. A teď musím vybrat někde nějaký místo, kde vyrobím past. A nebudu to vyrábět někde daleko. On to pak stejně vůbec nebude dělat to, co chci. Vejška. Bych měl někam níž. Mám to tady vykopat nebo jít tam nějakou chodbou a tam až dole? Čekat. Já to asi tady vykopu. Tady takhle obnovím tady tu slepou chodbu. Tady bych prostě začal jet dolů. Či já nemám zase pochodně. Mám to uhlí? Mám. Zase nemám dřevo. Ještě jsem tady ucpával dřevem, takže já nemám zase sekeru. Já furt něco nemám. Vykopu to tímhle. Ten mikrofon, sluchátko, nebo co to je, to mě štve, jak mi tady chroustá. Hnu čelistí a je to nějak tady, nevím jak, a nevím proč, občas křoupne. Je to takový nepříjemný zvuk, aspoň mně se to tak zdá. No, co jsem to, jo, chtěl jsem postavit sekeru, no. Tak já už to tady vykutám tímhle, no. Ježiš. Ale já jsem chtěl k sekře, jsem se zase dostal nějak, jsem nechtěl sekeru, já jsem chtěl pochodně. Jo, na to jsem potřeboval dřevo. Takže sekeru už nepotřebuju. Krumpáč funguje dobře. I když pomalu, no, krumpáčem se blbě seká. No, i když ono se s nimi blbě krumpí. Vykopat metr krát metr jámu, to není žádná sranda krumpáčem. Tady jednou kopnu a díra hotová. No, ty kýble jsem si mohl nechat doma. Taky bych se mohl někdy pořádně připravit. Ale to tady opravím, ať to tady nezaclání. Ono to tady nezaclání, ono to tady spíš dělá díru, no ale dobře. Tak, teď si vyrobím ty pochodně. Ne, ty si nevyrobím, ono to potřebuji krafťák. Ne, nepotřebuju, takhle udělám taky klacky, jo. Zase, abych... Radši takhle, kdo ví, na co ještě budu potřebovat dřevo.
Dej to sem. Tohle mi taky dej, když už to tady leží. Tak. A jedu. F3. Výška 30. To jsem docela už nízko. Gravitach něco zařídí, no. Ale tady to takhle jako to... To ne. To teda ne. My si to hezky zaděláme. Takhle ne. A nebo jo, je to jedno. Tak. A jdem. On se nemusel dělat dvojitý. No, aspoň to vypadá jako vchod, tak to udělám dvojitý, no. Se nic nestane. Proč mi to nedává zkušenosti? Teď jo, ale předtím to necinkalo. Divný. Kopu to jenom kvůli zkušenostem. To zazdím, ať to tady nevyrušuje. Zlato tady nechám. Pojedu tak do takový... Někde musím až... Asi až dolů bych měl jet, protože nerad bych narazil na vodu. Jsem teda zvědavý, jak to dopadne celý tohleto snažení. No minimálně tady bude takový tunel, no. S mojí smrtí na konci. Lopata, krumpáč. Je to nějaký zbytečně velký. Lína. Co je to za moresy? Nebude tam doufám voda zatím někde. Co to je, sakra? Co to má znamenat? Teď jsem to přehnal. Takhle. Dejte to sem všechno. Co je tohle za hloubku? 16. Hele, tak já půjdu na 11. A třeba najdu rovnou i nějaký diamanty během toho. 4. Louč. 1. Jedem. No. Tady to někde budu muset zúžit do jedný. Chodby, což bude vypadat blbě, ale se stává. Tak, jak to vypadá teď? 12, ještě jedno. Jedno patro. Tak. A teď. Já to musím nějak tady... Já to radši ještě takhle skopnu. Tady ještě udělám koule. Dobře, jak tady udělám takovou místnost, no. Já teda jsem to video s tou chodbou na vidra viděl. Na vitra. Vidr, vitr. Proč to má takový blbý jména? Jestli to jmenovalo Karel, tak všichni vědějí. No. No, symetrický to nebude, no. Takže takhle tudy pojedu třeba. No. Musím dělat dlouhý tunel. A pak nějaký voloviny, kde umřu. To bude. Bude moje hrobka tohle. Rozsvítím. Co krumpáč? No jo, ten je výdržnej. Ha. Škoda, že ještě není tak účinný.
to zaslo. No, moc nevydrží. No, a co to jídlo? A ještě potřebuju ten dobrý luk. No, to teda nevím. Vlastně to video, co jsem viděl, kde ho zabíjeli, tak to bylo v multiplayeru, takže do něj řezali všichni. Já do něj tady budu řezat sám. Jestli se k tomu řezání vůbec dostanu. Slyším vodu. A oceán to nebude, ten by nešplouchal určitě. Takže je to dobrý. Snad. No ale... Jo, tohle taky dává XP, no tak to vyžeru. Jenže, co jsem to chtěl? Já jsem se chtěl podívat. Jsem na 11. A... Jako nezlobil bych se, kdyby tady byly nějaký diamanty. Ale už tady kape voda. To rovnou zazdím. Bych se tady nezasekával, no. Tak to musí být hodně dlouhá chodba, protože... No a to nebude dobrý, to nebude vůbec dobrý. A to nechci vidět, jak to dopadne. Protože já ho stejně nestínu zabít, než ke mně dojde. Pak budu muset utíkat někam chodbama, nebo kravítahem nahoru. To ne, to by nedopadlo dobře. Uvidíme, no. Když jsem mohl zabít draka s železným brněním, tak... s tím taky poradím. Ještě mi dejte diamanty, jak mám radost. A nic. Tohle mi taky dává? Nedává. A jak si to vemu, no. Jsem už dost daleko. Abych nebyl někdy u Číňanů už. No fakt nevím, jak daleko mám být. A, ale jediný, co vím, že to bude stejně málo. Už tady se něco šplouchá. Měl ukončit. A navíc, když takhle bude. Tak já nevím, jestli by to nemělo být vyšší, abych tam mohl střílet tím lukem pořádně do něj. No bude to zajímavý. Možná. Možná mě hned kuchne a bude po zajímavosti. Ale zkušenosti. Tak se mi to líbí. Láva. Slyším lávu. Diamanty nikde. Doufám, že si to pamatuju dobře, že jsou na 11. úrovni. Aby nebyly někde na 10. jenom. Ne, to bývají do vejšky trošku. A zase zkušenosti, tak to si vemu, pak si vemu i ty, co jsem tam nechal. Na skeleton, jo. No, jsem nemusel brát. Stačilo to zazdít, ono by to vyjelo. Tam jsem to viděl. Level 12. Jo, ze začátku to jde rychle. Takže s 12. To bych mohl počkat. Já potřebuji ten luk. Musím vyrobit ten luk. A až potom, až budu mít všechno vyrobený, co potřebuju. To vyrobit luk, to znamená, že ho musím vyenchantovat. A pak teprve můžu blbnout s dalšíma knížkama. Tentokrát bych očarovával knížky, však já tady nevidím. S malejma levelama. Protože čekat na 30, tak sice mi to dá dobrou věc, ale třeba zrovna takovou, kterou nepotřebuju, což mi dávalo furt. Tak bude lepší to očarovat něčím menším.
dostat aspoň něco. Tak. Takhle zazdím. Tohle to zničím. Dám to sem. No a ještě kousek projedu. Ještě tak na jednu, dvě louče. Něco jsem slyšel, nebo to se mi zdálo. Kostlivec tady nějaká. Asi nade mnou nějaká. Ta. Jeskyně. Tam chrastí. Zomba tam blbne. Ale mě to nezajímá. To bude nějaká větší jeskyně. Teď už jsem chtěl skoro končit. A oni mi sem dají takovouhle jeskyni. No, pojďte do palce do noh, to bolí nejvíc. Pojď. Ne! Jen se bijte. Jste mi tady zhasli. Kripřiska. Umři, prosím tě, by tě tady zabíjel půl hodiny. No. Tak pojďte. Tak, už dáte, doufám, pokoj. Nedaj. Sakra, tam jich je. Ježišmarja. Za eskimáka. Tak když už jsem tady, tak se tady porozhlídnu. Ne. Pomoc, pomoc, pomoc. A jím se v klidu. Dobře, takže jsme si tady trochu zablbli. Jáhu! Můžete mě chvíli nechat bejt? Jste jenom vemu tyhle ty diamanty, pak vás tady všichni pozabijím. Budou všichni spokojeni. No. Tak. Tohle si taky vemu, tady si musím nějak označit tenhle východ. To je zrovna blbý, já jsem takhle celou dobu, to budu se tady zazdít, ten vidr, jak tady bude blbnout, tak se mi zrovna moc nehodí, se tady prokope. Mě se to blbě přepíná na ten... Že se spíš přepnu na krumpáč, než na to, a to je jenom o zvyku. No, to jsem udělal pěkně. Sakra. Dobrý, no. Já jsem tady ale nechtěl. V obrovskou nějakou jeskyň. Já jsem chtěl jenom diamanty, který jsem teda dostal. Aha, takže tudy to vede zpátky. No, tím líp. No, tak ještě tamhle se podívám, než to tady vytěžím. Jo, 18. level, teď už to bude pomalu, tak to už nebudu brát kvůli zkušenostem. Je tady něco, když ono se to spláchlo, není. Takže, diamanty, pojďte ke mně. Musím podívat, jestli pod tím není láva. Tak ještě pod tímhle, jestli není láva, aby mi to tam nežuchlo. Ne, dobrý.
takže je můžu vykopat vesele. A tady taky není láva? Ne. Pěkná úroda. Ho, ho, ho. 6 diamantů, tak to je pěkný. To se mi líbí. Ale když jsem tě načal, tak tě sežeru. Tak. Tak to bylo úspěšný. Tak. Akorát, že teď tady bude menší problém, že tady to budu muset zazdít. To bude mít vůbec nějaký vliv? Já vůbec nevím. Tak pro jistotu to tady zazdím, no. Tak mi se neřeklo. Nějak se to vyzkoušet musí. On by se ke mně stejně prokopal snad nějak. No, nechám se překvapit, uvidíme, co se stane. Jak jsem se mohl dát kostku? Jako na lampu? To nejde, ne? Jde? Aha, to jsem nevěděl. Hm? Zvláštní. Já jsem úplnej kamenolom, takových šutrů. Tak, ale já teď to budu muset nějak tady vymyslet. To nevím, jestli to zrovna dobře nějak vymyslím. Zazdím taky. Aby to tady bylo nějak. Bych to měl zazdít tady to celý, ať je tady klid. No, chtělo by to uzavřít sásky, jestli tohle všechno k něčemu vůbec bude. Se tady s tím asi takhle nebudu moc trápit a normálně to tady jenom takhle provizorně. Láva, on tam vyvrtá díru, láva poteče. Jenom takhle trošku to tady zadělám. Přemostím. Netopír mi sežral kostku, se mi zdálo. Ne, tímhle železem stavět nechci. Tak. Teď musím nějak rozsvítit, ať trošku vidím. Jak je velký. Zase mi křupnul mikrofon, respektive sluchátko. Raz, dva, to by mohlo stačit, ne. Takhle, co je tohleto tady? Zdít. Čekajte, jak to on bude postavený takhle, takhle, jo, takže to vykopu dolů, to je dobrý, v pohodě, takže tady to ještě zazdím. Tak.
teďka se můžu pustit domů. Aspoň zjistím, jaká je to dálka. A můžu začít šešit něco s tím lukem. No, docela to jde. No. Ještě tady bude sledovat. Já budu se utíkat tudy. To nebude zrovna moc pohodlný. No a pak budu muset začít utíkat někam tam. A tam vůbec nevím, co se stane. No, doufám, že k tomu nedojde. Ale můžu se najíst přitom. Můžu. Takže další mise je výroba luku. Bude něco nebezpečného. Kříprisko. Jdu spát radši. Nejdu! Tak já si tady sklidím věcičky. Jasně, dám si to místo jídla, který používám. Tady? Jo. Tak. Takže zatopím si tady, ať je tady teplo. Tohle bych si mohl vrátit sem. 29 diamantů, pěkně. Proč sebou nosím dva meče, to by mě opravdu zajímalo. Sice není vzácný, ale... Co se děje? To už je světlo? No jo. Tam láká, já vím, že je tam creeper, to víš, že jo. Nic nebude. Takže šutry sem vyházím. Tohle teda nechci. No. Můžu se připravit na řešení luku.